Tak, jsme tady. V naší nové práci. Co má znamenat tady toto? Všechno jsou tady rozbité. Můj první den v práci. A kde je nějaké nádobí? Nádherný blender, už jsme v mínusu 250 centů nebo čeho. Když se ta srač pouští na zem, No nechtěl zapnout, nemám ještě co mixovat. Ježišmarja, to tam zapadlo. Koupíme Big Pot. Odložím. Nechtěl jsem 2. Vysvětli mě, co to je toto za kuchyň. Co to je za kvartýr, když tady máš všechno kupovat svoje. Já si budu stěžovat. Salzburg koupím, to je levné, to není toto problém. No zase mě to zapadlo tam už to nezvihnu. Black pepper, sunflower oil. Tak máme tady první 2 objednávky. Baked trout a salmon steak. Náhodou se mi tady jeden baked trout povaluje po zemi. Položím zde. Kde mám černý pepper? 5 gramů. Není problém. Tymián. Ne? Málo? Chceš víc? Tak tady máš 2 porci. Nazdar. Put into upper oven. Co je upper oven? Zalez tam, Ježišmarja, se to vyklopilo celé s tím tymiánem. Zapadni tam a běž se vařit. A i s tímto! Tak. Stačí? Je tam. Akorát mimo. Na kolik kůzků? Na 4 kůzky? Tak pojď. 1 kůsek, 2, 3. Už je to, že? To stačí takto. Ale máte tady nějakou chňapku. Pálí! Zaď to! Pálí to! Moc to pálí, nemůžu na to šahat. Já tady budu takto s tím ovývat, třeba se to trošku uklidní. Počkej, mám nápad. Naber! Nechce se nabrat prostě, tady to je pás vedle pasti, kámo. Tak. Položím, hlavně nepadej ty, jsi úplný Kde do Polož tam toho Tak. Tady je talíř. Tady je ta srač. Vyklop to tam, kámo. Úplně na Skoro. Horse. Netrup, ty Jo, ještě ty 4 lemonky, to chce. Uhni. Číslo 1. Lemonek číslo 2. Tak, podává se. Nádhera. Moje pochutina.